Takže ahoj, tady je Saurus a já vás vítám u hry Medal of Honor 2010. Myslím si, že by to mělo jít rozjet opravdu na všech počítačích, aspoň na ty nejnižší detaily. Já teda jsem to na svém ultra rychlém počítači rozjel na ty nejvyšší, ale na natáčení se to musel trochu snížit, protože by se to jak sekalo a hajzlo, tak uvidíme, co to udělá. Jinak já už tady mám otevřený všechny levely, protože už jsem to hrál, už to mám dávno odehraný. Ale to vůbec nevadí, jdeme od prvního levelu. Máme další start postup. Jo, jasně, jasně. Nastavení obtížnosti, ale těžko určitě ne, protože to by se furt chcípali, to určitě nechceme, lehká, to by bylo zase moc, kafíčko, tak dáme střední. Střední. Jo, asi už to je tak rád. Tudu, tudu. Jinak toto už není nejnovější díl medalu, nejnovější je tuším, že Warfighter a to už bych určitě nerozjel na tomhle stroji. Možná fakt jenom na ty nejnižší detaily, a to by se to ještě sekalo. FPS koupé v prdeli. To už hrajem to prostě, no. Hrajem to pro ty nejhorší počítače, takže myslím, že toto je tak akorát, protože ti starší medaily ty zase nejsou nic moc z hlediska děje, protože tady je to přece jenom z Afghánistánu, takže to podle mě lepší, tam to všechno druhá světová válka, to už je takový pohraný, a tak tady už je ukázka, to si pamatuju, že to je dlouhý jako prase, takže přemýšlím, že bych to přestříhl, ale to se nechci pokazí ten příběh, tady už jsem říkal, dobrý. Překročit to nejde, můžu klikat jak Magor a stejně se to zastane. Sleč, očkáme. No, už to jsou pohodě, cajk. Normální jde do Afganistánu. Jsou barák nějak. Taky lidky na nás takový buzeranti. To už jak si máš, chlapi. Co stará? Ty ho, co to zařeš? Paťa, paťa, ho to ti. Ej, ty ho židi nebo arabi, nebo co to je, jsem nikdy neměl rád. To jsou mi násilí, jsou mi drogy. Já si taky jen zastřílím na to oko, ne? Že bych měl něco proti, to je jasný. Se to těším, se to dlouho nehrál celé. Ale teď to ukázka mě docela sede, to bude na půlku videa, jako já nechci za jedno dlouho to natahovat, řekl bych tak 25 minut půl hodinky mělo stačit. Ale jestli to zase půlku toho ta ukázka, tak to není dobrý. Vycházím na ty kozičky. Jsou klicí jména, vůdu, králík a ještě co si. No to uvidíte potom dál. Za ús, ús, ús. Ús, ús, ús. Ús, jde. Pade. Tak by se nezačíná co dít, v tím dělat. Ne? Talibán. To jsou staří známí chlapci. Pastičky na spoušť. Myslím, že je oni mají. Taká to už zastavte. To je jako trochu přestává bavit. Oh, už něco. Mám společnost, to vypadá už nahoru. Oh shit. Kucář, kucář. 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 Kucář.
Nossa, oh shit, o prato é bem rápido. Isso aqui tá no kit, cara. Deixa eu olhar o médico. Oh, Raimi. Eu me tô já vendo a munição que eu conheço. Tem inimigo? Tudo bude skvělý. Já říkám, se to dlouho nehrál. Takže se na mě nezlobte. Tohle mi šíle, co přes nežívá. Jo, to už pokáčím. Do prdele. Dílej, skapče. Pokřrot. A ty náš. Pokřrot. Ou! Kurva, teď jsem si docela jako. Kde ty ty šmejde? Hodný. Scheiße. Kundo prašiva. To je bude značí. Co? Hej! Kde seš? Ty se někdo kropí ze střech nebo odkud? Ano. Co to je? Ale to dobře to chlapci vidí, pistolka. Jsou nejlepší challenge, v této hře si vzít pistolku a kropí to prostě očetí do hlavy. Ale tak, to se dá rád jenom na nejlepší opisnost. Ale co tady to je? Dalí nemůžu, no co dokončím to už. Nechci munici, ty, tam můžu granát. Hele, co to zavenilo? Skočí, jasně. Jenom dalé, no. Oh shit. Pěkně jsme ho zakropí. Žída. Co tady hezky leží. Hej, ukazuje metalový znak. Paroháč. Ty poslouchá metal, to je můj člověk, mobil spíš. Počkat, tady. No, to můžem dál. Kuk. Ne, to je náš, to nás čeká. Já si myslím, že jsem zahnutý, že nejde dál. Perko, přibíjeme si, aha. Na venku. Kůrník. Je, to jsou naši, se scházíme, ahoj matko. Ahoj mami. Žít? Můžu žít? Kde je žít? Žíde! Tady se! Pořád to někdo kusí, ale já hodně. Tak, zaspoval jsi. Tam je, už jsem ho viděl, co jsi prozradil, kámo. Headshot, nebude? Les. Co na tebe, mě chceš si hrát? Zase. Počkat, to není náš. A je to náš, sakra. Já to nejsou příliže. To mu dáme čot. A zase jsme to ne. Takže mi dá na vybrně. To nás je úplně hodně. Hodili jsme si granáty, vidíme. Jedný kámo, vylez. Nemá tebe celý den. To je chuj. Dobrý, má to zase. Jdeme, šprinty. Vykapni tu sračku, ty myslíš ty dveře? Jo, F. Kurva, tam zase někdo je. Hajzle, kde ty můžu? Ty si děláš prdel.
Tady budem kurvit nějaký vypínač nebo co, hej, máš na co? Bojovat na blízko, ale co zase no, nebojovat na blízko. Ale tak v této hře se zasíná tím, že se to rozjebe všechno. Je, to se mi líbí, než je vidění. To se vyplatí, zvlášť od mě. No, kdybych to mrdnul granáta. Bohem kámi. Chlapci. Šujní. Dobře jsem mu dostal za běhu. Tady už asi nedělej, ne? Někde živý. Kurva, mě za zrovna nejší jádry. Máte hovno vidět, nemáte tu optiku nebo jo? Headshot. Jsem se leknul jak hajzl. Ten sráž tam na mě vykoukl. No to bylo ještě horší. Co si myslíš? Mě nedáš vědět, že tam seš? Pizdičí. Pizdičojistič. Ano, jen navrch. Tady zrkvila pár čurochetů. A čut. Vím, že to má za sebou. Jdi na levo. Opračně, já si vykopnu dveře, ale tak ty už zase budu na raně. Hlad. Čutek. Další čutek. Kvír. Kleáry. Ok, tak můžeme pokračovat, já teď nebudeme ani potřebovat tady toto. Dobře. Já kdybych zamířil, tak to už by mě 10krát zastřelil. Jsou za natriko, chlapec, to je dobře. Dobře. Schodíky. Cháváme nahoru. Ticho, ale ta dízelka kurva není dobrý. Kopni kámo zi. Kopni kámo. Ne, ne, bo už si do tebe střílel. Už si skončíte špatně. Další cel končen, ano, jde to jako to másle zatím. Ani FPSka nejsou tak prvě, jak jsem si myslel, že to bude sekat a kousat. Kousat. Už na to čuro chrpej na nás šije. S tím kulkometkem. Kulkomet. Kulkomet 3000, rysleš. Kulkomet, to je jedno. Sorry kámo, sorry. Když dal to ten meta... Ne, to jsem nechtěl. Ani ten hajzl může vidět a já ho nevidím. Kdy, ne, to je to ne. Vylez. Co ne? Ten kulomet je sám, tam nikdo není. Asi obejí tady s tím chlapcem. Ale je další jít. Dvě člověk. Co je teď někdo okrupovaná. A šajze. To nemáme. My se propadáme, ne? A kurva. Přesně jak říkáš, kámo, jak říkáš. Ty vole, tak toto bylo dobrý. Steel, Chuck, Norris.
No jasno, on možda upíš mi da ispali ze střechy nebo z čeho. Kde je ten? Ale to je Madru, se srkl, že to je další židobíjec. Ty? Čoko, máme kasnou taxi. Jo, vlastně, už tady vyrazil dveře pro nás. A my za ním. Tady už to nejde, odlám zakončit toto video a rozdělit ty první misi na výšlášky, protože to... Ježiš! Ty jsi tady vzal ty hajzle. To mi dohodilo granátky, zdechnem, chcípnem s kapem, ne, to nechci. To nechci, hoši, to by nebylo dobrý. Paťa, paťa, baťa, kde jsi, hochu? Nebudeš tady mluvit takový sračky, daj, ale to nejsi ty. Jasně, vyzaměřování, ale to boss. Lábu máme skoro nekonečno, mám 60. Tam ten chuj, co ty s náma nebudu muset učit. A ta se vám líbit nebude, ale já tomu seru, protože musí. Dej mě packu. A já potom byl hodin granát, a ten fakt hodí, to se nechvěl. Dobře, on to přežil. No to je úplně černorý, tam toho borca zhodil z okna, ani nemrknu, tady přežil granát. Nevíme si těch pár návodců. Tady se ješ, pojď. Sprintujeme, je. To je tady výrobí. Pomalu opatrně a šlapuje, aby jsme nevzbudili. Šipuju, vítej těch chlapů určitě. No to pochybuju, ale to je hlídkou. Hajzlové. Ještě tady pro nás lepí své sračky. Ale... No je to skoro na těch lepší podnic. Tady jde mrdě. Pizdíč. Pizdíč zabiju. Pěkné. To je šůr. Ne, vazit tady jak můh. A vy to tak sračí, víš. A já, kdo to dostane, skoro spadne a potom stane nezmrtvé. Ty, ale vy jste musí mít nemá, tak co už to. Sakra, vy nás... Teď je třeba začalem, vítáme pistolku. To ne, tak je moc silný. Budeme to s pistolkou, jestli. Vylez, tohle je co? Tento dostane čo? Pistolka. Vidíte, líbíme za pistolku, tak není čisto. Pistolka je zdravá. Ty vole, ne? Srdce. Mám posrát, to bude. Nebudeš dát granáty, kámo, nebudeš. Když vůbec ne. Hovička ve zdi. Cuky, cuky, to je party hard to. Čepacka. Zales, hajde, zales. Ty, čiro chrte. Nemám rád židy. Ale ty jsi vlastně rád. A rád jsi vůbec ne. No asi bude to zeď chutný, ale vody. Tady nemůžeme očividně. Počkej, já jsem se tady ztratil. Kde jste vy moji? Aha, mám asi se. Tak čeho se tady kryje? Ty hajzel. Ty vole, dva borce tady vyřídí bude s pistolečkou. To se mi líbí, to se mi ta pistolka líbí, to je prostě nejlepší. Mám ty pizdíček osit prostě pistolku. Postaň se dveře, ano, mrt. Oh. Jo, tady vlastně byla nějaká ta léčka, že to je návnada. A ono to udělá blum. Že mě nějaký, ten no, on tam nějaký a teď to udělá blum. A já si myslím, že
my jsme mohli zakončit tady tento part první, té první mise. Myslím si, že můžeme pokračovat. Určitě to doděláme do konce, když ty poslední mise jsou těžké jako prase, jako hajzlík. Ale to bez nevadí, my to nějak uděláme. Pak tady střílím pistolkou a už se s váma loučím. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, cokoliv. A uvidíme se v dalšího videa.